Přátelé, vítejte zpět do Shindyho osady. Prorok právě snídá sám, protože ostatní ještě spí. Ale už se chystá sehnat další členy osady. Z chudáků zajatců, kteří ještě neviděli a nespatřili světlo. No, každopádně, naše nová osadnice Stigurka si zaslouží mít byteček někde vedle jídelny, protože právě tam bude asi dělat většinu práce. Možná by ho mohla mít přímo na jídelnu, a to asi ne, to je hnusný. Uděláme jí takhle pořádný bejvák s výhledem na jezero, což je určitě její sen. Takhle, to bude prostě geniální, krása. Možná by tady stačil jenom plot, tyjo, když tak nad tím přemýšlím. Než celý kurník, co vy na to? Jo, uděláme tady jenom normální plot, tohle je přehnaný plán. Když vlastně můžeme ploty dělat, tak proč ne? Tady uděláme branku. A tady uděláme, jasně, nádhera, to je mnohem lepší. Tak. Aha. Jo, tohle jsem chtěl. Tak jo. A tady teda doděláme bejvák pro Stigurku. Tak, kde to máme? Nádhera. Světlo pak taky dostaneš, neboj se, Stigurko. No a myslím si, že je na čase udělat i něco dobrého pro naše osadníky. To znamená trošičku jim zkrášlit místnost. Jasně. Tak. Jo, a možná, když jsme u toho a bavíme se o zkrášlování, tak třeba i takový zvíře, jako je Duke, by si možná zasloužil světlo na noc. I když teda je to luxus do jistý míry, zvlášť pro něj. Pořád je to jenom zasvěcenec. Tak. Ale možná lepší, když to je zasvěcenec, než kdyby to byl nezasvěcenec. Tak, tohle se musí odníst. Tak, jdeme na to. No jo, grgure, grgure. Jo, ty neseš tu mrtvolu, to je dobře. To ti normálně docela i schvaluju. Mezi náma. Ještě bych se chtěl zeptat na jednu věc. Když jsme se taky minule bavili o tom, že je potřeba více zábavy, co ten kulečník? No podívejte se, to bude úplná nádhera. A nový research. Koberce, určitě to chceme. Ale zpátky ke kulečníku. To je naprosto ideální. Výborně. Ale moment. Trošku vylepšíme náš základní chrámeček. Ta šrajna by mě zajímala, no jenže já to potřebujeme jadejit. Helejte, ale jadejit někde koupíme nebo vykopeme, to pak uděláme. Necháme ale Shindyho udělat ještě jednu sochu do našeho chrámu. To bude taky dobrý, jak jsme na tom se sklizní. Jo, většina věcí už je odnošená. Bezvadný. Tak, a teď teda ještě musíme udělat jednu věc, a to je zajistit nás energeticky. To jest, uděláme ještě jeden generátor tady. Tady hodíme ještě jednu baterii. A zároveň, jako takový malý domácí úkol, začneme řešit topení. Páč to bohužel budeme potřebovat všichni. Tady bude stačit jedno, tvoje máma bude potřebovat taky, svatyni taky vytopíme. Budeme potřebovat určitě topení i ve společenské místnosti. Možná tam dáme dokonce dva radiátory, já vám nevím. Jeden bude snad stačit zatím. Tak, tady musíme udělat větrání, tady taky. Ať se to teplo přenáší. A to samý budeme potřebovat i tady. Tak. No dobrá, hold máme práci. Tak co tu spadlo? Hele. Látka, hezky. To se mi docela líbí.
Co bychom mohli ještě tady udělat, když jsme v tom? Hele, to je pěkný, to jsou pěkné věci. Ale asi s tím nic moc neuděláme. Tak, bandážovací sada. Zkusíme ji udělat, uvidíme, co to přesně dělá. Já si totiž nejsem tak nějak zcela jistý. Dobrý, plot je skoro hotový. Bezvadný. No, zatím se nám docela daří, řekl bych. Hele, ta kulečník je hotovej, krása, nádhera. To přesně jsme potřebovali. Tak, světlo tam samozřejmě přidáme, to je důležitý. Teda, tak to mě potěšilo. To mě docela dost potěšilo, že máme hotový kulečník. No, taky bychom měli začít asi s vařením piva. Hydroponika je taky vyzkoumaná. Trošku si říkám, jako kam se nám bude hodit. Kdo je nemocnej hodně? Moment. Oh, Eris, co se mu stalo? Jo, venku už je zima a on tu mrzne. Wow, to ale není úplně dobrý. To není dokonce vůbec dobrý, děti. To jako vám jenom chci říct. No dobře, budeme muset asi vězně přesunout. Bezpečně. Ale kam? Někam do tepla, že jo? Jenže teplo teď teda nikde nebude. A teda do hlavní místnosti je fakt nedám. No, to není dobrý úplně, ježišmarja, bubři. No nic, není čas, co se dá dělat. Takže, projekt chodníků můžeme na chvilku ukončit, páč to by nám jenom hodně zdržovalo od pořádné práce. Časem ho samozřejmě obnovíme, chodníky jednoho dne budou. A bude to velká vymoženost. No dobře, tak jo. Takže, Kverta. Máma a Václav půjdou na lov. Co se dá dělat? Je to nutné a ono nám jako upřímně řečeno ta zásoba nebude k ničemu. To bych jenom chtěl zdůraznit, že bez té pořádné zásoby masa bychom taky mohli mít v zimě jednoho dne docela problém. Tak, no, Grigorův domácí úkol ještě neodemkneme tu chodbu, která má hledat kovy. Tak, mámo, rychle. Podívejte se na ně, to je hrozný, těch je. Ježišmarja. Tak, kde jsou všichni? Rychle, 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 rychle. Kdo se tak loudá? Jo, máma. Není ona náhodou nemocná? Její zima, tyjo, to není tak dobrý. Kluci, ale no tak. Mámo, doběhni je. To je doba. No tak. Zrychlete, ty bubře tady nemůžou zůstat. Dobrý. Dobrý. Tohodle ještě dáme. Teď tohodle. Tak, jdeme na další. Zároveň je rovnou můžeme povolit. Páč, jako jednoho dne bychom je třeba rádi snědli. Dobrý. Dobrý. Hezký. No a pak, že to nepůjde. Že zabijte, no tak. Dobrý, hotovo. Rychle domů. Kvůli tomu teplu. Ty už jindy není moc spokojený, jenom musíme udělat to topení, co vám na to mám říkat, jako. Kde máme Grgura? Grgure, hele, spěchej, už jindy ho uděláš rychle topení. Šindy ho dost potřebuje. Kde máme Stigurku? Ta asi stavět nebude, co? No, mohla by, ale nebude. Duke těžko. Hero. Tyjo, kdo všechno staví? Jo, všichni, kdo jsou pryč, jasně. No jo, to je hold klasika. Mámo, je ti zima, co? Tyjo, ne, tebe trefili. No, pane bože. A za 18 hodin seš mrtvá, jo? Ježíš, dělej, běž domů. Utíkej. Mámo, utíkej. A ježiš, zrovna přišla vlna mrazu, pane bože. Tohle nepřežijem všichni, to vám chci jenom jako zdůraznit. Duku, kde seš? Budeš potřebovat, budeš za chvilku potřeba na ošetřovně, která ještě není. Běž rychle volačit mámu, ale dělej. To vůbec není sranda. Dobrý.
Fuj, dobrý, tak, tohle jede, topení jede, tady máme jedno, tady máme, Shindy má topení, kde je Grgur? Grgure, udělej topení ve společenské místnosti, to bude dost potřebný. Kverto, udělej topení tady, prosím tě, jo, ono už tady je. Stigurka, zatím ji necháme spát ve svatyni, i když to ne, to je prasárna, tady bude stát spát Stigurka. Prozatímně, než bude mít hotový pokoj. Grgure, ano, prosím tě, udělej tady ten průduch. I když by možná bylo fajn, kdyby někdo nejdřív udělal topení. No jasně, no. To jsme tušili. Grgure, dělej, Kverto, není čas tady teďka. Jo, dobrý, Grgur to udělá, běž sem. Tak, tohle je bohužel dost potřeba. Taky tu potřebujeme to topení, když už jsme v tom. Jo, Grgur na to jde. Kde je sakra Grgur s těma věcma? Jo. Proč to nosí z takový dálky? Jo, Rys umřel, no to se nedá nic dělat. Tu mě sice mrzí, ale... sorry. Engo, přidej se k nám, tyjo, tohle jako je problém, my tě fakt nemáme teď kde ubytovat, jo. Přidej se k nám, dostaneš pěkný pokoj někde, nebo no dobře, nedostaneš pokoj, ale... nenecháme tě chcípnout mrazem, což si myslím, že je v tuhle chvíli dost dobrá varianta. Václave. Ty vado, neles sem, když je ti zima. Běž domů, a tě nemusíme zachraňovat. Běž někam do tepla. Pane bože. Václave, ty jsi jako lovec. Nejseš, tak co jsi tam dělal, jo, ty jsi šel nosit věci, no to je hezký. Běž se ohřát k Shindymu, jo? Aby se jako úplně neumřel. U Shindyho je docela hezky. Potřebujeme teplý věci, to je bez debat, takže. Aha. Tak to bude masa. Tu bude maso, 3, 6, 8, no. To jen tak nestihneme, nevadí. Fuj, co tady toto pení, jak to, že není hotový? Stigurko, ty ho nedostavíš, to je mi jasný. Kde je Grgur? Já vím, že už je trochu naštvaný. Hero je v pohodě a ten nemůžeš. Shindy, Kverta. Kverto, dodělej tam toto pení, potřebujeme ho velice nutně. A upřímně řečeno, budeme ještě potřebovat mnohem víc topení jinde. Ježíš, Kverta to pokazila ještě k tomu. Tohle přestává být sranda, pánové. A když jsme v tom, kde máme geotermál... No a na to asi nemůžeme úplně spěchat, na to přejmeme tohle, že jo. Dobře, tak to bude asi důležitější teď než koberce. Tyjo, minus 19, jo. Tak, dobře. Tak nějak jsme tušili, že tady bude potřeba ještě jedno topení. Kverto, zvládneš ho ještě? Já myslím, že jo, jsi šikovná holka. A jestli ho nezvládneš, tak tu všichni zahynem. Což je taky varianta. No doufejme, že to nějak tak vyjde. Takže u tvojí mámy je jakž takž dobře, u Shindyho to jde. No tady je to horší, ale není to kritický. Tady ještě ani není hotový nic. Jo. Tohle bude masově topit, to bude kotel. Tak, možná to uděláme jednodušejc. Tak, tady dostane Václav a tady dostane Duke. Grgure, jdi do toho. Kverto, ty se vyspí, Václave, makej. Chápu, že to teďka máme trošku těžký časy. Ale nejde to jinak. Jo, toho jejího spoluvězně bychom ale mohli jako v rámci možností tak nějak odníst. Hero, děkuji. Říkám to nerad, ale je to nutné. Ne, že bych proti těmhle srandám něco měl, ale mrtvola v kuchyni není úplně hygienická. Komu pak je zima? Václavovi, no jo, to jsme tak nějak čekali, ale dobrý, za chvilku to zatopíme. Nádhera, Václave, bych se ohřát, jo? Jasně, třeba k tvojí mámě, to je v pohodě. To asi nikomu nevadí, hele, už dělá na té parce. Někdo. Počítám, že Stigurka, jasně. Tyjo, to bude potřeba hodně látky teda. Tak to máme tak na dvě parky, no lepší než nic jako. Václave, tak tam neles. Tak tu ty bobry necháme, no.
Tyjo, Václave, ty mě štveš. Jste kluko Zimínka, viď? No jo, no to chápu. Poslyš. Hodíme teda hold topení i sem, i když je to strašný. Energeticky to fakt nedáváme. Měli bychom udělat aspoň jednu turbínu. To je... Asi je to nutnost, no. Uděláme ji třeba tady nad polem. Vypadá to, že tu je poměrně dobrý místo na to. Tak, ať to pomůže trošičku s energií. No, Stigurko, chápu, že nejsiš úplně happy, no. Rád bych řekl, že nechápu, ale bohužel to dost chápu. Gegure, tohle je přednost. Kdo pak má hypotermii? Stigurka, no jasně, otepli se. A možná pak Stigurku přesuneme, ať spí tady. O, ježišmarja. Tak tohle vůbec není hezký, ale... Toxický spad. Wow. No. Takže slepičky můžeme jíst. Hezky všechny. Jo, měli mít kurník. Ale tak člověk se pořád učí. Takže. Mhm, to není problém. Follow, jo. To znamená, že chceme, aby lidi pokud možno moc nevycházeli. A to nějak zařídíme, ještě nevím úplně jak, asi takhle. Oblast 1. Prosím. Tak. Jako vím, že jim to úplně ve vycházení nezabrání. Toho si jsem docela dobře vědom. Ale myslím, že jim to v tom zabrání docela dost. Jo, takhle by to mělo úplně bohatě stačit. A ač to říkám nerad. Musíme do toho, no. Tak jo, kluci, ven nechodíme. Udělejte, co je potřeba. Zabijte, co je potřeba. A je to dobrý. Tady už je hezká teplota. Už se tu dá pracovat. Ježišmarja, což i přes ten hrozný děs považuji za dobrou věc. No, aspoň, že máme dost velký zásoby jídla. To bych považoval za bezvadnou věc. Aha, hele, biliard tady nebude takhle fungovat. Tak to světlo přesunem, to by neměl být problém. Jo, jo, hýro, zpracuj maso. Jak jen to jde. Tady už je docela teplo, to je fajn, co ta energie? No, blbý, že jo. Samozřejmě blbý, potřebujeme dělat jednu věc. Gergure, nejsi omezen, no seš omezený, ale tohle dodělej. Tak, tu energii bohužel dost potřebujeme. Tak. Yes. No a už to trošku jede. Není to super, ale je to dostačující. Víte, co budeme muset udělat? Říkám to dost nerad, ale potřebujeme generátor. Jako jo, budeme muset topit dřevem chvíli, ale je to nutné. Takže, ježiši, kdo by to řekl, že osada šindoistů někdy bude potřebovat generátor? Já teda rozhodně ne. Tak jo, dáme ho rovnou do skladu, není co řešit. Aspoň tam nebude taková kosa. Tak jo. Gergure, udělej ten generátor, Kverto, udělej to vedení. Opět opakuju, že z toho nemám radost, ale jako to topení je strašně za náročná záležitost a naši generátory to teď nezvládají. Soráč. Gergure, dodělej, co se dá. No dobře, no tak ne. Václave, ty dodělej, co se dá. Ježišmarja, kde máme stavbu? Tak. Musíme to asi udělat natvrdo. Tak, dostavte všechno, co se dá. Jo, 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 krása. Tak, a někdo rovnou zatopte v tom generátoru, pro boha, dejte tam dřevo.
Yes. Dokonalý. Tak, generátor jede a my jsme energeticky konečně v plusu. Tak, Fallout zatím není tak hrozná věc. Vesměs sice přebíháme, ale je to vždycky jenom na chvilku. Většina práce se teďka odehrává v domech. A tam jsme snad jakž tak chráněni. Koukám, že parka bude za chvilku hotová. Co bych dal za pořádný nájezd? Hele, hele, sucha. Dřevěná? Ale ne. No, dobře, nevadí, taky stejně dáme do svatyně. Tak. Šindáčku. Dřevěné sochy nebereme. To je jenom, abys to věděl. Tak. Co ta socha vlastně znázorňuje? No, to se pak podíváme. A co tadle? Portrét učitele v parce. No tak, asi to má, cože? A okolo je nespočet chobotnic. No tak to jo, to možná dává tady na planetě smysl. Přiznejme si, že chobotnice a chobotnicovitá chobotnicovití tvorové jsou docela tematický u nás. A tady Hero, jak stojí u monolitu a píše. To je taky dost jako tematický, to vám chci říct na rovinu. Nicméně, my tady uděláme ještě dneska tohle. To jsem nechtěl. To jest lavice na sezení. To si myslím, že každý správný šinduistický chrám potřebuje. A my to rozhodně můžeme využít. Nádhera. No dobře, ještě možná buďme přesnější. Udělejme to pořádně, když už. Takhle. Wow. Tomu říkám nádhera. No a přátelé, myslím si, že dneska můžeme končit. Uvidíme se u dalšího dílu, kdy s trochou snahy už bude hotová nemocnice. A já se na vás rozhodně velice těším. Takže abych to řekl lehce a jednoduše. Naschle. Yeah.